Ona má spočítaný, kolik tulipánů jí vykvete ten, který rok na zahradě. Chápeš to? To je super. To není super. My potřebovali léčbu neklidem. Jdeš hubou. Stejně tam půjdeš. Ne, nepůjdu. Kde je svatava? Moje holka. Podívej se na sebe. Podívej se, jak žiješ. Upjatou, nudnou, úzkoprsou. Úplně obyčejnou. To mi asi děláš na schvál, že? Je to k něčemu. Mlč už chvilku. A ven. Co to zase bylo za křik? Nebudeme to teď řešit.